Jdu se koukat, co Slováci posílají za ovna. No vlastně těší ještě. Všeho lockdown. Nějak hraju si Kingu, to je finále. Čau, je zim. A teď tam Clash of Star. Aha, snaž. Má do toho všeho lockdown, takže jedna z mála věcí, která nás právě drží nad vodou, je dobrá muzika. Proto jsme vyrazili do ulic přepadnout všechny ty, co mají sluchátka v uších, tak se pojďme podívat, co v nich hraje. Viděl jsem Filipa. Tam parmu. Halo, halo, můžu se zeptat, co právě posloucháš? Právě poslouchám Hasana Nikdy. My jsme mysleli, že nikdy nezastane. Kolik bude anglický song, jo? Schválně. Tarzan Boy. Tarzan Boy a Baltimora. Nula. Výborně. To je strašně stará písnička. Jedna. Teďkon zrovna poslouchám Báťušku. Bongo bong. Oh, Manu, čau, bongo yes. Bong, to je super písnička. Mama was queen of the mambo, papa was king of the Congo. Deep down in the jungle, last night banging my first bongo. Ugatoxe. To hrálo na CSko 1.6 serverech, když někdo měl MVPčko, tak tohle tam hrálo vždycky. King of the Congo, deep down in the jungle, I start banging my first bongo. Ugatoxe. To je strašný banger. Soft. Nehraju za 500, kámo. Nechodím kontrolovat za... So? Super duper sessions. Míjem super fly. Znám jednu značku, Soft. The Beatles. The Beatles, which one? The old one. Everything. You want here? Don't let me die. Poslouchám anglický podcast o digitálních nomádech, jak pracují ze svého laptopu a cestují po světě. Já to mám zrovna vyplý. Tak to dělám hrozně často, ale to je dobrý. On tam nefouká do uši, je to pohoda, co? Billy Joel. You know which one? Which song? Mm-hmm. She's got a way. Super, díky moc. Díky, ať se daří. But there doesn't have to be a reason. Jule tramvaj kvůli tomu. Ty co bys si třeba nikdy nepustila za písničku? Já bych zajeval. Interpreta. Tak rozhodně třeba Nelogika a podobný. To jako na to mě fakt neužije. No, třeba Rytmuse. OK. Logika? To je 2021, to je to 2.15, kurva. Když se přejmenová Logic na Izomandy, já se vůbec... Třeba Justina Biebera. Nevím no, PTK. Asi dechovku úplně bych si třeba nikdy nepustila. Muziku moc neposlouchám a když tak na Spotify něco náhodného. Asi nějaký techno. Dáš mi nějaký tip na písničku, která tě zaručeně v pandemii zvedne náladu? Taylor Swift, Me. To mi zrovna nic jako nenapadá, co bych doporučil, protože mi nepřijde jako žádná písnička nějaká důležitá. Takhle bych asi ukončil. OK, OK. A co vám naopak zvedá během pandemie z těch písniček náladu? Třeba indie. Asi osmdesátky mě udržují při životě. Já poslouchám hodně latino, no, protože okay. To je takový veselý, no, reggaeton. OK. Teď poslouchám nový CDčko od Anety Langerový. Oh, I know it. And that... It's ono má bangery. This girl. I know. Tahle týpka poslouchá totální bangery. Imagine if you're listening to this song and you're walking down the street. Yeah. How could you be in a bad mood? Yeah, how? Tak tohle bylo pár tipů na nový songy a ode mě dostaneš ještě jeden. Taš Sultana, Jungle. Ty nám do komentářů napiš svůj oblíbený pandemický song, který ti zaručeně zvedne náladu. Ty nás lajkuj, dej odběr a taky... Čet, jak se jmenuje takový ten song, který zní? Jo, Poker Face už vím.
a zasadí do tým... Jak tam je taková ta časový to... Písničky vlastně... zvuky gejského porna. Ahoj, protože to máte rádi, tak už po třetí vyrážíme do ulic zjišťovat, co vám hraje ve sluchátkách. Já i kameraman máme čerstvý negativní antigenní test a nacházíme se u hlavního nádraží v Praze. Dneska cítím v kostech, máte že to důkaz? Jeden hudební typ za typem, no tak sleduj až důkaz, do konce. Halo? To můžu taky říct, že jsem očkovaný 5 dávkama. Ahoj, můžu se tě zeptat, co ti právě hraje ve sluchátkách? Ježišmarja, řezník, já tě prostě chci mrdat. Chtěl bych tě prcat, jak kdyby tě klátit, pozvat tě na kafe, soukromá párty, soboty, pátky, ale pep tě zadky, a když ke mně přijdeš, už nejde jí zpátky. A jak to hodnotíš? Super, podle mě nikdo nic podobného v Česku nedělá a baví mě to, co se snaží říct. Myslím si, že spousta lidí to chápe jinak, než jak je to myšlené. Řezník je nás, já jsem poslouchal, když mě bylo třeba 9. A písnička? River. Já vás slouchám od Juice WRLD a Bandits. Kolik je tomu týku, co to řekl? Já jsem ho jenom slyšel, já jsem jedl za to. Já vás slouchám od Juice WRLD a Bandits. Dvanáct, to kolik jsi mu přidal třeba? Jsi posral, ne? Já vás slouchám od Juice WRLD a Bandits. Tomu není. Tomu je jedenáct max. 11 absolutní maximum, že vypadá mladší třeba. Já si se na tom poslouchá jako, však poslouchá jenom melodii, ne kurva. Average Fortnite kid. Musím vás zeptat, co posloucháte, co máte na sluchátkách? Tete. Tohle banger, tohle nám pouštěl náš učitel na angličtinu. Tohle actually banger leží. Milion plus. Písnička. Je tvrdě neboj dolů All Star remix. Prdo, alebo chod do piče, máme to, čo oni ne, pojavím se kvůli své. No, ve sluchátkách mi právě hrajou gachi songy, jestli víte, co to znamená. Okay. Okay. Nevím, co to znamená, můžeš mi to vysvětlit? No, je platforma Twitch, na který jakoby... Okay, GigaChat! Hudba, která se která se nesmí pouštět, protože je, má autorský práva. A ty lidi jakoby na té platformě si z toho dělají srandu a tím pádem jakoby udělají remix a zasadí do té písničky. To je strašně cringe, že který se tohle dlouho. Počkej, napsal k tomu nějaký Twitch týpek něco? No. Počkej vlastně zvuky gejského porna. Jo, bělocha? A konkrétní písnička? Vždycky budu real. Já vždycky budu real, na to vsadím krv, nikdy nebudu fake. Proč by se spomenal běloch? Přisahám na svoji smrt. Pravo, že nic. Nic, máte jen tak sluchátka. Já jsem si jich zavolil dát dole. Já jsem měl od řezníka jeden song na MP3. Jakoby měl jsem MP3, kde ti to ještě nepsalo, jako co ti hraje za song. A nevěděl jsem, jak se ten song jmenuje, ale byl to strašný banger. Do piči, pořád jsem ho poslouchal. A nejhorší bylo na té MP3, že abych se ho mohl pustit, tak jsem musel proskypovat prostě celou MP3, třeba 100 song, ty pičo. To byl strašný cancer. Kdybych si nepustil a proč? Asi K-pop, protože to je úplná kultura, úplně mě to nějak moc nezajímá. Asi nějaký dechovky. Protože to je absolutně úplně na druhé straně toho, co poslouchám. Co bych si ní nepustil? Projev premiéra, myslím aktuálně. Já nevím, asi ty YouTube rapery. Asi nějaký ten český rap, jakože Izomandias a to, protože mi to přijde hrozný a... Best! To, o čem se bývají, to nedává smysl. Já nevím, já nemám rád takovéhle věci.
nějak mě to neoslovuje. Nepustila bych si asi někdy do sluchátek, když jdu po Praze, tak asi nějaké nemravné věci pro dospělé. Český rap. Proč? Většina českého rapu, co jsem slyšel, z hudební stránky, jakože... Má to možná dobrý beat, ale většinou lyrics... A poslední otázka, co si pouštíš během lockdownu, aby si se z toho nezbláznil? Bej zase. Během lockdownu asi nejvíc Zeppeliny, ty mám nejradši. Mám i vytetovaný, miluju tu skupinu, tak... Nemám proč má Saba Lagrela, nemám proč. Že... Ukážeš nám tetování? Jo, můžu. Aha, super. A když jsem na skateu, tak spíš ten rap, no takový. A co máš z rapu nejradši? Český nebo zahraniční? Jako spíš ten zahraniční asi. Přijde mi, že jsou jako... Typkovi dosáhle 10 a už více dobrý prostě. Jakoby v tom českém tak zbytečně jako sprostý a zbytečně. To neřek, Ježiška, má. V tom jako s tím jsou sprostý úplně stejně, jak renomíš anglický bráško. Ne, zbytečně jakoby... Si hrál na něco, co nejsou, mně přijde hrozně. A víte, co byste si měli pustit? Má to 505 na YouTube, Check My Music. Mě dnes celý den v hlavě hraje Toxic od Britney Spears, ale zajímají mě hlavně vaše typy. To je taky banger. Tak mi napiš do komentáře, na čem poslední dny ujíždíš, no a nezapomeň dát rovnou odběr. A asi ne, má to víš co. Vidíme se příště. Čau.